Tento pořad vám přináší firma Novera, London International Graduate School, FAHO, Janoza.cz a TM Oil. To vánoční naděl a se vším všude. No a máme před sebou poslední dva zápasy dnešního večera. Nemáme na co čekat, takže do modrého rohu přichází znovu jako první francouzský zástupce Cyril Benfaguer.
první páté kolo, pozvuďte do něj českého prostředí. Čím, kdo mě zvítězil, Daniel!